Dobrý den, přátelé, opět Lara Alexon a jdeme pokračovat. Tady ten díl natáčím chvilinku po dotočení minulého dílu, takže navazuju. A dneska se teda přímo už vydám k našemu cíli v misi. Až teda opětovně najdu cestu zpátky, což bude asi tudy, jo. Uvidíme, kam nás to dovede. Chybí mi tady teda jedna ta bedínka, ta relikvie. To jsme říkali minule, že o tom víme. Tamhle se dá skočit, ale odkud? Já jsem si taky všiml, že to docela řve, ta hudba, když je nějaká akční scéna, ale už s tím hýbat nebudu, no tam už asi takhle dlouho. Jo, tady schody, už to vidím. Jo, a tohle jsme si tady vlastně minule probourali. Teď jsem utíkal, aha. Asi pomalu nebo blbě, nebo co já vím. Aha, dobře, budeme muset ještě zatáčet. Takovou dobu to tam drželo a jen co přijdu, začne to padat, co? A tak jdeme dolů. Ale do prči, to tady taky někam. Kde jsou tady trlíci? Asi umřu, co? Bych to tak nějak typoval. Dobře, tak zdrháme, Laro, zdrháme. Jak se healuju, vím já. Takhle. Lutovat, ale jo, klídek. Aha, dolů. Neumíš rychleji? Maria, my jsme se uměli slaňovat, ne? Jsem tam mohl jenom pěšky teda. Já mi tu orovu kladivo, pozdě. Dobrá, dobrá, takže tady asi už nic. Jsem tu někde neminul tu jednu relikvii. Vypadá to, že minimálně cesta zpět už není, tady se ještě mrknu. Dá se na to vyskákat, asi ne.
Tamhle jsou nějaký stěny, tamhle asi má být. Zase dovednostní bod. A to pěkně děkuju, kam ho dáme. Rychlejší výroba vrhacích z červených kanistrů, pasti z mrtvol, expert na demolice, díky pokročilým technikám mají všechny vyrobené předměty. Jo, tak jo, tohle je ten plyn, tak to dáme zatím sem. Ještě mám? Aha, tak jo. Tak ještě jdeme dál. Zvětší velikost a dopotrvání jedového mraku, jelikož to vůbec nepoužívám. Tak bych to možná dal do těch kanistrů. No, to už asi nevyužiju, ale kdo ví. Tady u těch zbraní si myslím, že zase k tomu, co používám, nic nepřibylo. Takže možná tady zkusíme upgrade ty brokovnice teda. Nebudu čekat na tu další, kdo ví, kdy ji odkryjeme. A ono hned záhy, co? Tak, já bych potřeboval spíš zvednout poškození. Rychlost nabíjení zpětný, jas, rychlost nabíjení. Co tu máme? Rychlost nabíjení. Kadence možná, kapacita munice a ještě máme tady na zpětný ráz. No můžeme sbírat zase matičky, můžeme se vrátit, tam se mi zdálo. Jo, to byl oheň. Já se mi zdálo, tam něco blikalo. Ale vyzkoušíme si, jestli nám tady bude fungovat to ruční tento noc. S tím šípem to teda nějak... Ne jo, no dobrá. A tady to pryč. Kam chci? Zamáváme a chceme jít kam. Jo, tadyhle. Tohle skočí půl kiláku. Jo, tadyhle zase. Teď doskočí až tamhle, jo. Tak to chci bejt. Jo, a spadne tamhle dolů, jasně. Nebo tak ani ne. Já lez do toho ohně. Všude to řve, všude to vře. Hele, a tohle je to, co chci? Ivory tusk, the delicate carvings. Something unusual about the pattern. Mapa, ne? It's a map. Vlastně. It shows a path through the mountains to Katesh. Could have used this earlier. A nemýlím-li se, tak tohle byla poslední věc, co nám tady chyběla? Nemýlím-li se, všechno, jestli dobře vidím. Tak máme na maximum, OK. A jo, dokončeno 100%, takže jo, takže tady ta veliká zóna je pokořena hned při prvním průchodu. Z toho mám docela radost. Tak a kamže mám jít? Jo, tady budeme pokračovat. Se nastřelím dvakrát. Já na to mám. Mně přijde tam předtím ty zelený kolečka nebyly, nebo jenom někdy, ale jak to je...
chceme jít prostě rovně. Let, bacha na to. Chceš tam? Nechceš spíš sem? Jo, já chci spíš sem. Koukám, jak padá sucha, málem jsem se nechytila. Máme čas se rozhlížet, i když tady vím, že už teda nic nemusím lovit. Ale přece jenom, já se rád rozhlédnu. Já se rád pokochám. Takže skočit, zapíchnout. No, abych si možná nastřelil, ne? Ne, jo, tak jo. Já počkej. To jsi nechtěl. Se hodím dva. Ať vědí, že na to mám. No dobře, a co dál? Že bych chtěl tady odsud dolů? Tamhle mi to dolů nepustí na ten šíp, co? Já zkusím se skočit. Aha, tak tam ne. A přitom to vypadalo, že to není moc vysoko, že jo? Než se vzdálila kamera. Ale tamhle se dá taky někam, jo? To není houpací. Takže kam já to tady chci? Tady nahoru bych chtěl. Přiznám se, že nemám tušení. Co tu po mně chcou? Když nesmím tam dolů. To si musím nastřílet, no já to zkusím ještě jednou. Tady mi to nepřijde jako, že bych tam někde měl záchytný body. Tamhle jsou, ale... Tam se asi nedostanu, ne? Dobře. Tak to jsem teda úplně tohleto. Tady je asi jasný. Tady se mi to nezdá, že by mě to mělo přehoupnout k zavřeným vratům. Tak já se budu myslet, že ne. A nebo já to zkusím projednou. Dobře, takže jsem si to myslel dobře. A co když tam nenastřelím ten šíp, co se stane? Nemusím nahoru? Jo, takhle. Aha, bez šípu a můžeme to oblejzat.
No, tak to by mě asi možná tak napadlo evidentně, ale chvilku mi to teda trvalo. Já jsem si myslel, že to je normálně na to nastřelení šípu. Ještě jsem měl za sebe radost, že mě to jako napadlo. Vystřelil ze šípy do měkkých, no jasný. Tak mi to teda, teď mě to ráď. To jsem udělal i předtím. No, tam spíš ten šíp neměli zapíchnout, si myslím. A to se nastřelíme až pak. Chvíli byl zelený, Já jsem pak uhnul myší a najednou zelený nebyl. Tak aspoň už vím. Takže tady bez šípu, přátelé, kdybyste nevěděli. Poznám, že... Jo, šipkou do strany, aha. Tak to jo. Vždycky je takhle, tak já musím směrovou noblik, směrovou šipkou, zhruba kam chci skočit. A když to ze zelená, tak můžu, jo. Dobře, a teď chci tam. Jo, a tady přijde teprve na řadu tohle. Jasně. Halo, halo. Tady Lara. Už nefunguje to zapichování šípu. Nevím, na co jsem si to vzal. Asi na nic. Teď to zelený nebylo, ale na to pošlo. Takovýho hluku a nepřátelé nikde, že? Save point. Rozbitá věž. Chceme si někam něco. Máme matičku. Tak asi jenom do brokády můžeme, ne? Tak už ani do brokády ne. Jenom do věcí, které nepoužívám. Dobrá. Prostá. To mohu se vytíknout. Co je? Jo, tadyhle, aha, ona tady nemůže vyskočit. Obrázek. Musí klouzat.
na ně plivnu. Tam stojí blbě. Jak ve Star Citizen. Tak se nevrť. Levý rameno, pravý rameno, to by mi šlo. I see you, Lara. We'll do whatever we can to support you from here. Thank you, Sophia. I'll take whatever help I can get. Já tady jsem udělal i ty bombičky. Chci udělat bombičku? Tak prej nechci, protože mám vysílačku, aha. A z vysílačky jsem udělal bombičku a to chci. Cover!
can't stop now. I'm close. I have to go through. Kde máš tu bombu? No, tyjo. A teď já jsem zastřelil první. Jsem si mohl ušetřit teda náboje. Ale vůbec nejsem v nějaký nový mapě, ještě ne. Vezmu vysílačku, když už ji asi nebudu potřebovat, co? Že bych ji předělal na bombičky. Jak to tady vypadá, veliká socha proroka, dobře. Vysílačka, tak to je možná budu potřebovat. No a teď jsi to tam. Takže je teda potřebovat nebudu. To jsem udělal zbytečně. Místo bez návratu. Za tímto bodem se již nenachází žádné další základní tábory. Rychlý přesun a nejrůznější vylepšení nebude. No, zase jsem to stihnul, to důležité přečíst. No, předpokládám, že prostě to bude jak v jednice, že nás to pak nechá přesunout do těch starých zón. Doufám, že jo, jinak budu teda naštvaný. Což tam znova skočím. A nejrůznější vylepšení nebudou od této lokace nadále dostupné, dokud nebude dokončena příběhová kampaň. Jo. Přemýšlím, jestli se chci teda ještě vrátit do toho obchodu. Pořídit si tam ten granátomet. Jak je daleko ten tábor? Já tam dosprintuju. A ono to asi nepůjde. Tak nic. Takže ono už místo bez návratu je tady v podstatě. Dobrá. As
asi jo, kašlem na to. Vydržel jsem to bez toho doteď. Asi se stejně převlíkat nebudu chtít. Jo, počkej, on je tady táborák ještě cestovní. Aha, toho jsem se nevšiml. Tak, dovednostní bod, kam ho dáme? Tady teda ne, tady teda nevím, a tady teda... Doborník napasti zmrtvo, to jsem do teďka nepotřeboval, rychlá výroba. Předmětu a munice. Jedový, výrobí zapalné, prvkové. A tak zkusíme možná tohleto, třeba se nám to tam bude někde hodit. I když na ty... Držení středního tlačítka myši poblíž mrtvol nepřátel na nich na stražíš pasti. Pokud se nějací další nepřátelé vydají mrtvolu prozkoumat, past vybuchná, vypustí tichý oblak jedu, který zneškodní nepřátelé v okolí, aniž by si toho ostatní všimli. To by se hodilo předtím, no, na tu Trinity, teď už asi moc ne. Další věc, já se mrknu ještě zpátky do té stanice, proč mi to nechce... Jo, takhle. A to bylo kde, tyjo? Vím já, tyjo. Vím já, tyjo, kde to bylo. Základní... To je ono? To je ono. A tady je ten obchod, že jo? Ta značka, jo. No tak jo. Mrknu ještě, co tam můžu nakoupit. Tam vím, že mi to párkrát psalo, že se tam můžu vrátit, že tam mám nějaký nový zboží k dispozici. A docela se těším na to dočišťování. To mě baví asi ze všeho nejvíc, když mě tam štvou ty respawnutí nepřátelé. Tak. On tady nabízí dvě zbraně. Taktickou brokovnici a pušku. Které, kolik máme? My máme 188 peněz, jo. To je asi jedna z těch brokovnic, co mi chybí, z pušek mi tam taky něco chybělo, ale já to kupovat nebudu. Podvěsný granátomet střílející výbušné projektily automaticky pro všechny pušky. Jo, takže my si vlastně uděláme ještě granátomet z pušky, já myslím, že z brokovnice, tak ne, tady už nic. A tady to je co, oblečení komanda. Nevím jaký to má benefit. Tak já si koupím tenhle ten granátomet. Podvěsný granátomet střílející výbušné projektily, OK. Takže taková ta alien. A to komando si koupíme. Říkal jsem si to, když to vybere. Říkal jsem si, když si to kdo koupí, už to tady mám několik let. Zkusíme se na to podívat, jestli to má nějaký benefit. To je v inventáři, ve výbavě, že? Ne, tak kde to je? Ve zbraních? Jo, ve zbraních. Komando, kde bude? Až dole? Ne, tak jdeme hledat oblek komanda. Tohle je oblek komanda, jo, komando. Maskovací kalhoty a černé tílko s taktickou vestou, bonus oblečení. Při zranění snižuje prodlevu před zahájením regenerace a zdraví. No do té zimy teda nevím. otázka je, ono se to hodí, protože já málo kdy používám tu regeneraci a tohle to nás jakože samo začne healovat trošku dřív a ještě tam to máme talenty, takže asi si ho nechám, ale přemýšlím, jestli ten řecký oheň nechci spíš řešit. Protože ten tam je teďko všudy přítomný, všude, ale jak to bude do budoucna, nevím. Asi jo, asi necháme ten řecký oheň. Tohle, co jsem měl teďka.
Já tam pořád v tom ťapu. Nějaký benefity na to rychlení, zrychlení healování tam mám v talentech, takže asi to necháme, jak to je. Ve zbraních teda můžu něco z toho, co tu mám. Jo, brokádu, co ta puška? Musí se to nějak aktivovat? Asi ne. Granátomet, tříštivé granáty vystřelíš pomocí středního tlačítka myši. No, to si budu pamatovat, to čekejte. Pistolka nic, luk nic a brokovnice. Můžu se tam hodit rychlost nabíjení nebo zpětný ráz, tak já tam hodím rychlost nabíjení. Kromě té kloubové. A ještě. OK, a jdeme zpět. Rychlo přesun. Na aktuální úkol. Tak. To znamená, že už se blížíme do finále, co se týče hlavní dějové linie. A už brzy by teda šlo dočišťovat a udělat ty vedlejší DLCčka. Na to se docela taky těším. Jsem zvědavý na tu Babu Jagu, pak tam ještě máme nějaký ty nový mapy, co se týče toho panství a tak. To si chci všechno projít. Možná to projdu i v rámci streamu, uvidíme. OK, takže bod, od kterého neobecnou, no, z kterého není návratu. Jdeme na to. Stejně se teď hned zabiju, ne? Nebo tak něco. Tak hned ne, až za chvíli. Teď chci kam. Tady asi to vypadá. Musím se držet někde nahoře. Doufám, že nebudu muset tu helikoptéru znova. Tak skákej nahoru, ježišmarjo. A kde je kdo? Aha. Tak. Tady to prostě asi s lukem hned tak nefůjde, no? Tak
Já nic nevidím. Tam pokropíme trochu, jo, ano, ono to funguje. Bacha, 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 bacha. Jsem trošku teda nečekal. Málo místa a hlavně nevidím, kde jsou, dokud mi nepřiběhnu. Mezi sebou, tak bych je mohl taky nechat, ne? A tak to jsem viděl úplně kulový. To už jako vystřelili, nebo? To jsem nechtěl. Já jsem chtěl lootovat. Get ready, Sophia. Let's try it again. We have to reset the counterweight. We'll be ready soon. Já vůbec nevím, co mi tam píšou, tohle je takový,
Nemám rád chaos, boj, do toho ještě mi něco povídají. Nestíhám číst, nestíhám sledovat, nestíhám nic. Se ho nechal ostřelovat. Takže tady se pro změnu stealth akce. Proč prd vidím? proboj se cestou ke komnatě duší. Když je červený, to znamená, že na ně někdo vidí, ne? Jak ono to bylo? A jo. Já musím počkat, až bude žlutej, nebo já nevím. Jsem do toho těla nastražil bombu, ale to evidentně vůbec neláká.
Teď by tady mohl být nějaký třetí, pojď. Možná do těch mrtvých to asi nejde teda. Zbývá poslední. To je schválně takhle rozostřený. Aha, jsem se možná to ohniště měl nechat na později. Čepici. A už se neskrčujeme, teď když mám zrovna plechovku na bombičku. Najdi východ, tak já bych šel nejdřív lootovat, co vy na to? Tady se mohl používat asi ty plyny, když jsou tady všude houby. Ale jak... to jsem chtěl, to jedno, já chtěl dokraftit munici. Dáme si tam zápalný, zkusíme zápalný. O, teď jsem se udělal šipy. Just you and I now, Lara. You have no weapons, no allies, no hope. Mě se brala jenom loot, když mám ještě takových zbraní, co plácá, že nemám. Come fight me. Don't hide in the shadows. You're made of stronger stuff than you. No! My destiny lies in the chamber of soul. On mi schoval všechny ty, sestřelil všechny. Všechny sloupečky mi sestřelil. You!
jsou nervy, to jsou nervy. Not my destiny. I was meant for greatness. This was never your destiny. Your sister let you believe that. I did all of this for her. Don't you walk away from me. Wait! Trinity killed your father. No. You're lying. He begged for his life. And when that failed, he begged for yours. You're wrong! Shut up! Just shut up! Mohl tě zabít? He was a pathetic man. I pitied him. I like to think his last thoughts were of you, Lara. Of how he drove you away. How he had failed. He would have held you back. You should be thanking me. It's in your blood, Lara. You're a coward, just like your father. You don't have it in you to make the hard choices. Já ho nechám. Podle mě to na ně spadne, ne? You're not worth it. OK, vstup do komnaty z uší. Tam dobře uslyšíme. Takže žádný lutování, protože mi to všechno schořelo, to je smutný. Komnata ruší. Hodně mi to připomíná tu jedničku. Jsou ty praporce. Has wrought death, and that's all they'll ever bring. Give this up. I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go when you're so close? I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it. Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world together. The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life. That's easy for you to say. You're not the one who's dying. But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human. They're coming! We're surrounded! Jacob, look out! Je to prorok. Se nic nestane. It's not meant for the world! This is your chance, Lara. Everything I've done, everything you've done. Another Croft doesn't have to die for this. But I'm willing to. Well, I'm not. Please. I'm dying. This is my only hope. Anna, no!
John! I've held on for too long already. You knew I'd destroy it. In all my years, I've met few as extraordinary as you. It's finally happening. My ending. I'm sorry. All I wanted was to make a difference. You already have. You already have. My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name. Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are. Destroying the source was the right thing to do. I still feel like I let him down. I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch. I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Kitesh was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them. Not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference. No a je tu konec. Takže nečekal jsem, že to dneska končíme úplně. Každopádně nechám dojet titulky. Takže tak nějak zhruba mé zhodnocení této hry, i když teda ještě se budeme vracet, jako dobrý, děj zajímavý, jako skoro každý Tomb Raider. Pěkná písnička. Trošku technické problémy, trošku výhrady k převodu z konzolí na PC, ale dalo se to. Malinko nevychytaný Toby, který tady strašně lagovalo při talentu, zaměření více hlav a tak. Trošku mi tam vadí teda ten chaos, kdy vás hra naučí nějakou novou mechaniku, jako jsme to viděli dneska. Do toho jde hromada nepřátel proti vám, do toho se ještě baví a díky tomu, že neumím vždycky titulky, tak se ještě musíme číst titulky, nápovědu a ještě do toho bojovat. To mi přijde taky trošku hektický. Mám rád klidnější styl hraní, nicméně dobrý. Takže já nechám dojet titulky a někdy příště bych se vrátil do hry asi ve streamu, kde bych šel dočišťovat a věnoval se dalším DLCčkám. Přátelé, mějte se pěkně, díky za pozornost a u dalších streamů, případně dalších dílů se na vás budu těšit. Naschranou.
Anna, you said another Croft doesn't have to die for this.
What did you mean by that? You killed my father, didn't you? Trinity ordered his execution. I couldn't do it. You're lying! I loved him. No! It's done. Good. What about Croft? No. Not yet. No, nečekaný závěr, že, přátelé? Naschranou.